Každý rodič rád sleduje, když se jeho dítě dobře baví. A když je den dětí, platí to dvojnásob. Toho si byli vědomi v Lužicích, kde pro děti uspořádali na hřišti tělovýchovné jednoty Baník Lužice tradiční dětský den. Už po několikáté Baník Lužice pořádá ve spolupráci s obcí Den dětí. Je to u příležitosti Mezinárodního dne dětí a chceme tímto způsobem vyjádřit nějakou náklonost k dětem. Dříve to bývalo tak, že to bylo víceméně kvůli mladým fotbalistům a dnes prostě zveme všechny děti a rodiče, kteří přijdou. Sledujete nějakým způsobem, protože teďka byla doba covidová, potom bylo tornádo a všechno vlastně bylo útlum, sledujete nějakou takovou menší aktivitu těch dětí, nebo je to tak nastejno? Já si myslím, že dneska to můžu zhodnotit tak, že už se to rozjíždí. Jo? Nevěděli jsme, kolik těch dětí přijde a jsme vlastně na číslech, které chodili v dobách, kdy covid ještě nebyl. Takže si myslím, že tak nějak ta doba nastává, že už se to rozjíždí všechno. Už to paráda. Bylo vidět, že v Lužicích to opravdu umí rozjet naplno. Organizátoři si pro děti nachystali spoustu stanovišť, na kterých mohli soutěžit a bavit se. Děti sbírali body a vždy je čekala zasloužená odměna. Kromě takových základních stanovišť, kde plní různé úkoly, jako je skákání v pytli, házení na plechovky a tak dál, máme tady takovou novinku, jsou to bubble aktivity, co si mohou děti vyzkoušet nějakou aktivitu pod vedením odborného lektora. Máme tu spoustu aktivit a do nich se zapojili nejen členové Baníku, ale členové fanklubu Baníku a další přátelé, kteří jsou ochotní přijít a věnovat se dětem. Máme i tady takovou novou věc, u vstupu děti dostávají poukázku na zmrzlinový kornout a v 11 hodin budeme losovat tombolu o hlavní ceny. Stanovišť bylo opravdu hodně, ale nás zaujala letošní novinka a tak jsme vyspovídali pana ředitele Jana Dudka. Přijeli jsme sem vlastně tady s těmi míči, my to máme ve škole takovou tradiční akci naši a myslím, že to je jako pro ty děti to velice zajímavý a myslím, že se jako zkusí zážitky, které normálně nezažijou. Dá se to použít jako vyučující metoda nějakým způsobem? Tak dá se to používat třeba v tělocviku, ale my to používáme zejména třeba na adaptačních pobytech nebo na školách v přírodě a na takovýchto věcech. Jakým způsobem jste se dostali sem do Lužic? Oslovil mě paní zástupkyně ze školy, vlastně paní místostarostka, takže na základě tady toho pozvání. A jezdíte takto pravidelně, nebo je to výjimečně? Tak když má někdo zájem, tak to rádi uděláme. Jelikož babla aktivity byly permanentně obsazené, byla to opravdu dobrá volba. Ale ostatní stanoviště neztrácely na své atraktivnosti a někde si děti museli vystát frontu, aby splnili pod dohledem požadované úkoly. Jste spokojená s účastí? Jsem spokojená, myslím si, že ještě trošku naroste v tuto dobu, ale jinak účast je perfektní a já věřím, že si to užijí všichni, i rodiče, i děti. A chtěla bych ještě poděkovat všem organizátorům, kteří věnují ten svůj čas a přišli a tady to sobotní dopoledne tráví u nás na Baníku. A ještě taková osobní otázka, vyzkoušela jste si některou aktivitu? Ano, vyzkoušela. Vyzkoušela jsem si tam ty chůdy, takové ty plastové, to je taková novinka, kterou jsme koupili. No moc se mi to nedařilo, ale já si myslím, že děti jsou vždycky mnohem šikovnější než my starší.